Pojďme, Omaro, jestli opět podpořit, pospudit trošičku. Pojďme zafandit, Míše Sacharové! Oba jestli na žavení a připravení, nerozit, aby se dala krájet. Oba dva už mají zařazeno zatažená ruční bezda, už jenom čekají na signál od semaforu, čekají na zelenou barvu, která je pustí do jejich rozjížďka, je to tady na dvě pánové, Marko Zakouzila, Míša Sacharová, tak je startovali. Marko Zakouzila, přes jenom trošičko náskok. Míša Sacharová, ale určitě když se vzdává, bylo je dál. Jediná postupu do toho přesnáct je samozřejmě obrovská. A oba dva mají motivaci, kdy má to, čas Míši Sacharové, 32 Míša Sacharová se s váma neodloučí. Jedna z dvou. Tam, na startovním poli, se s váma loučí. Jestli se má i sítku. Tak to je kaleskale známý, ona občas mlží, ale určitě je. Oba jezdci připravení. Komu budete fandit, Míše Sacharové nebo Marko Zakouzilovi? Kdo je pro Míšu, co? Ale Míša tady, já si trošku mám nervózní, malá chyba. Marko si to dává. Marco, você...